Ty vole, ty tady nic nedělejte, mě to strašně řve. Fakt nic nedělejte, já to potřebuji uvítat. Ty vole, uklidni se, Keksi. Ahoj, moje jméno je Hugin23 a vítám vás u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Fortnite a minihru Prop Hunt. Dneska je tu se mnou Keks, ahoj Keksi. Ahoj. Ripix, ahoj Ripixi. Ahoj. A Rouk, ahoj Rouku. Jus. Tak, my hledáme nebo... Schováváme se. Jo, já jsem hledám. Jo, a já jsem s někým... Hey, Ripixi, koukej, co budu. Já jsem... s kým? Já jsem tam s Ripixem. OK. Tak jo, jdem na to. To bude docela zajímavý. Nejhorší, že můžou být úplně cokoliv. Nevadí. Jestli náhodou nejste strom. Ne, vůbec. A tam slyšíš pípání, jo? No. Jinak hoši, že byste měli sbírat takový ty mince tady, vy, co jo. Jste schovaný. Jo, já radši vlejzám. Kamo, tady někde jsou. No, když jo, já nevím kde. To vej můžu být cokoliv, no. Tady někde. Aha. Nejsou sláma nějaká? Někdo tady? Můj bouči něco malýho si myslím. Teď tady někdo pískal. Jaký? Já jsem slyšel. To jsem byl já. Jak si zapískej? VTF jsou vevnitř podle mě, hele. Dáte nějakou nápovědu? Nám stačí jedna coina, kámo. Dáte nějakou nápovědu, hoši? Jo. Asi ne. Radši ne, nebo jo. Ten hledej. Vevnitř musí být, nebo jsou na střeše? Kdo ví? To už je konec, tak jsme vás nenašli, vyhráli jste. A my nemáme ani coinu. Takže remíza. Tak jo, jdeme na to, Ripixi. Prosím, jste ke mně tak tisíckrát, to mě. Jo. Já tam... Yes, já mám mega dobrou. Tak. Já ti nechci nic říkat, jo, ale... No radši nic, Ripixi. Ale mně přijde, že to vůbec... No, nic. Ale musíme sbírat ty mince, jo? Ty kdyby tak mohlo být. Já ho vidím, tady běží, běží přímo. Ty vole, škoda. Aj, je mrtvý, teď ještě Ripix. Ty vole, škoda. Ah. Ty jsem s Keksem. Mhm. Co roku seš schovaný? Kámo, tady jsem to někde slyšel, v baráku vevnitř, hele. Jo? Okay. Tady, tady někde, tamhle. Je po ním. Nice. Hugin, ty jsi kolem mě proběh a hodil jsem ten dancing granát kousek vedle mě. Někde tady probíhal. Že on se může změnit na něco? No však změnil se. Není kytka tady nějaká?
Počkej, teďka bude zvuk. Tady. Tady. Mám tady. Máš? Nice, yeah. Pěkně. Tak jo, keksi. Gary Pix, já jsem... Každý půjde mínám asi, ne? Já jsem předtím byl tady. Schovaný. Tady. V tomhletom šupleti. Já pojedem roku. Já si myslím, že teď jsem docela dobře schovaný. Nevím, no. Uvidíme. Já slyším někde tady. Ten cake stand. Jenom na ty minimapě. Já už asi vím, kde jsou. Ty yes. Vole, našli mě. To ti keksy nemůžou najít. Oni jsou venku, oni venku. Nepotřebuji ale koně. Je kolem tebe teď prošel. Ticho. Ty na to nepřijde. Jak furt chodí kolem. Ticho buď. Tak ať mají nějakou nápovědu, ne? Ty rybník se běž tam k tomu baráku. Ty si tě všimnou, ne? Buď je to rozbitý a my to už neslyšíme, ty zvuky nebo já nevím. My jsme moc daleko asi. No jo, jděte první, jděte. Jak rychle utekli z toho baráku, viď, keksi? Mhm. Aby se tam vevnitř nepodívali pořádně. Jak proběh teďka kolem. To byla rýklo se rouku. Baby. Ty vole, tak ty to jinak, ale kámo, když chci ty mašiny štěstí. Dobré, vyhrám. Pěkně. Desmel. S kým jsem? Já jsem s Roukem. My ještě nebyli. Tak jo, jdem na to. Ne. Druhý tady je, myslíš? Jo. Tak poslouchej. Mhm, jo. Podle mě nahoře. Jak si myslí? Ale já. Ty vole. Je? Nice. Já jsem ještě nikoho nenašel. Tak kam půjdem, Rouku? Teď by mě neměli najít, ne? Ty. My najdou všechny. Já mám Google zvuky a slyším taky ten vítr. Jak když třeba padáš. Mě to furt slyším, to náhodně. Tak Hugine, tak teď kdyby si viděl, kde jsem. A kdyby si viděl, kde já jsem. Tady mě nemůžou najít snad, ani. Tady bych se kolem mě taky prosvištěl. Hej, neslyšel jsem žádné zvuky, takže to je. U mě tady. Ten pískáš, Rouku? Jo. Kamo, já nevím, jestli venku nebo na. Tebe nemůžou najít, Rouku. Ještě minuta 50.
ti minuta 30. Vzal jsi nějakou tu minci? No. Musíš jednu vzít. Se přemýt na tu kytku. Jak ty šli do ty koupelny, nebo co to tam je v tom okně, jak vidím. Ty vole, on mě našel kex. A dobře jsem byl ukrytej, ne? Byl jsi tam pěkně schovaný, no. Škoda, že to pípá. Ty vole, do uku, tak tebe nemůže najít nikdo. A máme jednu minci, aspoň? Jo. Nice. Tak teď, kámo, 20 vteřin musíš vydržet. Kámo, lol. No tak tam tě nemůžu, a můžeš jít i dovnitř, do toho? Teď stůj. Lol. Tak to je, kámo, vyhráli jsme. Nice. Ale kámo, já za tou vanou, to bylo fakt jakože... A ty jsi tam keksi furt, ty jsi tam furt keksi házel tam ty věci a prostě mě to tam blokovalo. Jak je taková ta terasa u toho baráku tam vevnitř? No. A tam dole, jak jsou takový ty stoly, tak tam v rohu, jak byly takový ty krabice, tak zatím. Aha. Tak jo lidi, já vám děkuju za zhlídnutí, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, po případě odběr, pokud budete chtít další video z této minihry tady z Fortniteu, tak nám určitě dejte vědět dolů do komentářů, dole v popisku máte odkaz na Keksův kanál, na Roukův kanál a máte tam i na Rypixův kanál. Mějte se u nějakého dalšího videa. Čus. Čus. Čau.